We were discussing prioritizing of tasks. Takže diskutujeme dělání priorit našich úkolů. And the suggestion is that we address the things that are the most important first. Takže návrh je takový, že nejdříve se zabíráme věcmi, které jsou nejdůležitější. Because if we leave the more important things or the most important things till the end, then there may be a shortage of time and we may not be able to take care of them. Protože kdybychom jsme si nechali ty nejdůležitější věci nakonec, tak díky tomu, že budeme mít málo času, tak nebudeme je schopni vyřešit. If we consider our whole life, the most important priority is spiritual life or Krishna consciousness. Když považujeme v našem životě, že nejdůležitější je duchovní život, vědomí Krishny. Bhagavatam says, Chaktva that if one gives up his material situation and if one takes to devotional service but then due to being mature he fails to complete it, there's no loss for him. On the other hand, if one performs his material duties perfectly but doesn't perform Krishna consciousness, there's no gain. V Bhagavatamu je vysvětleno, že když někdo zanechá materiálních povinností a začne provádět oddanou službu a díky nezralosti tak nebude úspěšný, tak přesto není pro něho žádná ztráta, nic s tím nestrácí. Když to naopak osoba, která plní své materiální povinnosti velice pěkně, tak pro takovou osobu není žádný zisk. A nepřijme oddanou službu ta osoba. So in other words, one may live a perfectly nice material life, be very successful materially, but if he doesn't take to Krishna consciousness or make some attempt, then he hasn't gained anything. Že jinými slovy, osoba může žít materiálně velice pěkně a může provádět všechny povinnosti, ale jestliže nepřijme oddanou službu, tak pro něho není žádný zisk. What is the value of doing something unimportant perfectly? Jaký je užitek, nebo jakou hodnotu má něco, když děláme dokonale materiálně? Let's say someone goes to the beach and he measures 1 meter square and he counts every grain of sand in that 1 meter square. Například, když někdo půjde na pláž a vyměří si metr krát metr čtverec a začne počítat zrnka písku v tom čtverci. Takes him, 2 weeks. Zabere mu to 2 týdny. And then he comes and says, I've done it. Pak to spočítá a řekne, tak teď to mám hotové. I counted every grain of sand in this box. Spočítal jsem všechna zrnka písku tady v tom čtverci. Very accurately. Velice přesně. But what is the use? Ale jaký je z toho užitek? There's no value in it. To nemá žádnou hodnotu. So we have to be careful about putting our energy into things that are not very important. Tak musíme si dávat pozor, abychom nedávali naši energii do věcí, které nejsou důležité. What gaineth a man who winneth the whole world but loseth his eternal soul? Jaký je užitek z toho, když osoba získá celý svět, ale ztratí svoji duši? So I'm speaking to devotees now. Therefore I'm saying the most important priority in life is Krishna consciousness or to make spiritual advancement. Teď hovořím tady k oddaným, tak proto tou největší prioritou v životě je duchovní život, vědomí Krishny. That should be our top priority.
To by mělo být naší největší prioritou. Every day that should be at the top of the list. My spiritual activities. Takže každý den na naší listině by mělo být nahoře naše duchovní činnosti jako nejvyšší priorita. Other things can be considered and can be taken up after the major priorities are taken care of. Že další věci můžeme brát v úvahu až potom, když ty hlavní prioritní věci jsou udělány. For example, if you're going to build a big building, například, když chcete postavit obrovskou budovu, very high skyscraper building, velice vysoký mrakodrap. Well, a priority is to make sure that the foundation is strong. Takže tou hlavní prioritou je, abychom zajistili, že základy budou velice silné. If you don't pay very much attention to the foundation, then and you're more interested in the decor and the design and everything up in the top, well, you may build it and have a very nice design, but the foundation is weak and the whole thing crumbles. Takže když nedbáte příliš pozornosti na pevnost těch základů a zabýváte se spíš těmi dekoracemi, které jsou až nahoře, tak potom, i když to je velice hezké, tak vám to spadne, protože ty základy nebyly silné. Rupa Goswami also says something along these lines. Yena tena pakarena manakrishnena veshayat. He says in the beginning, let the person become attached to Krishna, then later on you can introduce all the rules and regulations. Že Rupa Goswami v tomto ohledu říká, že ať se osoba nejdříve stane připoutaná ke Krishnovi a potom nechte ho, aby si osvojil všechny ty pravidla a regulace. Otherwise, if you introduce all the rules and regulations and they have no attraction to Krishna, then what is the use? Protože jestliže nejdříve budete představovat ty pravidla a regulace, ale ta osoba nezíská přitažlivost ke Krishnovi, tak jakou to bude mít cenu? So, therefore we stress chanting Hare Krishna and hearing about Krishna so that someone will become attached to Krishna. My zdůrazňujeme zpívej Hare Krishna, naslouchej o Krishnovi a nějakým způsobem se připoutej k němu. Then all the rules and regulations can follow afterwards. A pak můžou následovat všechny ty pravidla a regulace. So practically, okay, that's there. So if we have to make Krishna consciousness the top priority, then that means what are the items that are important? Takže dobrá, tak jestliže vědomí Krishny má být naší hlavní prioritou, tak jaké prvky teda máme zavést? Just like at the time of initiation, the spiritual master, he gives certain guidelines for the person's life. Tak jako v okamžiku zasvěcení duchovní mistr dává určitý návod na náš praktický život. 4 principles to follow and chant 16 rounds a day. Takže následovat 4 regulativní principy a zpívat 16 kol denně. That means an initiated devotee has to take those 5 things as their priorities. To znamená, že zasvěcení oddaní mají vzít těchto 5 věcí jako svoji hlavní prioritu. If he's taking care of those things, then he can think of other things. But if he's having difficulty with those, then he shouldn't worry about other things until he takes care of those. Takže jestliže si neosvojí pěkně tady těchto 5 zásad, tak nemá cenu si zabývat něčím jiným. Když na druhou stranu, pokud on nezajistí, že bude jako následovat těchto 5 principů, tak nemá dělat nic jiného. Okay. So as far as whenever we have things to do, take a look at the list and do the most important ones first. Takže když máme nějaké věci, které máme udělat, tak vezměte nejdříve ty nejdůležitější. There is one item from yesterday that we discussed that maybe we could touch on for a minute. Takže včera jsme diskutovali nějaký bod, kterým se teď můžeme na chvilku zabývat. Because yesterday we were saying on the happy list
that we shouldn't put things that are detrimental to Krishna consciousness on the happy list, and we should put things that will make us happy on the happy list. So what about things? Takže máme nějakou listinu štěstí a nemáme na tu listinu přidávat věci, které budou snižovat naše vědomí Krišny, ale máme tam přidávat všechno, abychom opravdu byli šťastní ve vědomí Krišny. And I meant things that will make us happy that are also favorable for Krishna consciousness. Takže ono to platí, že věci, které nás udělají šťastné, jsou zároveň příznivé pro vědomí Krišny. But someone brought up the point, what about I think it'll make me happy if I play rock music all day for Krishna. Někdo se může zeptat, no ale co třeba, když já budu hrát rockovou hudbu celý den pro Krishnu? It sounds like it's kind of borderline. It's not unfavorable, but it could be favorable, but I like it and it'll make me happy. Tak to může být taková hranice, protože na jednu stranu to může být nepříznivé, ale na druhou stranu příznivé a on to chce dělat, protože si myslí, že ho to udělá šťastným. Well, then we have to, that's another, shall we say, exercise in determining whether or not this is actually going to be something favorable for my devotional service. Existuje takové cvičení, které nám může určit, jestli to je skutečně příznivé pro naše vědomí Krišny. So for that, we have to perhaps consult higher spiritual authorities. Že za tímto účelem musíme přistoupit k vyšším duchovním autoritám. Even Lord Chaitanya Mahaprabhu, whenever he would take up some important task or go somewhere, he would consult with senior devotees. Chaitanya Mahaprabhu, kdykoliv měl dělat nějakou činnost nebo měl někam jít, tak to diskutoval se svýma duchovními autoritami. And of course the spiritual master is guiding us in making these types of decisions. A ovšem duchovní mistr nás vede v tom, jakým způsobem máme se rozhodovat. So we can present our idea before the spiritual master for his opinion. Takže můžeme představit ten náš návrh duchovního mistrovi a zeptat se ho na jeho mínění. It's like there was one of Lord Chaitanya's disciples. He thought that it would be a very good idea to commit suicide. Tak jako jeden z žáků Chaitanya Mahaprabhu dostal nápad, že bude velice dobré, když spáchá sebevraždu. He had some good reasons. He thought that he was very fallen and useless. And besides that, Lord Chaitanya used to embrace him, and because he had some open sores on his body, the moisture touched the body of the Lord and he felt bad about that. Tak on měl k tomu určité důvody a myslel si, že je velice padlý, pokleslý a navíc Chaitanya Mahaprabhu ho měl ve zvyku objímat a jeho tělo bylo nemocné, on měl takové lepru nebo něco, nějaké vyrážky, které byly velice mokvavé a mu nedělalo dobře, když ho Chaitanya Mahaprabhu objímal. So he thought this was a reasonable plan. Tak on říká, tak to je rozumný nápad teda. If I commit suicide, maybe jump off Govardhan Hill or go under the wheel of the Jagannath cart, this will solve all the problems. Takže když třeba skočím z Govardhanu nebo se vrhnu pod kola Jagannathova vozu, tak to vyřeší všechny mé problémy. So you could say this is a borderline kind of happy list. Takže můžete říci, že to je taková ta hranice té listiny štěstí. You know, it's not completely, it doesn't appear to be completely negative, but it may not be perfectly positive either, but it'll make me happy. Není to ani úplně negativní, ani pozitivní, ale je to takový nápad, že možná mi to udělá šťastným. So in his case, his spiritual master is omniscient. Lord Chaitanya knows everything. Tak v jeho případě jeho duchovní mistr je Sri Chaitanya Mahaprabhu, který je vševědoucí, zná všechno. So Lord Chaitanya said, I don't approve. A on řekl, já s tím nesouhlasím. It's a nonsense idea. Ten nesmyslný nápad. Give up this idea immediately. Okamžitě s tím přestaň. Okay. So, in other words,
if we have something on our happy list that's not approved by the spiritual authorities, then we have to take it off the happy list. Když máme něco na té naší listině štěstí, ale naše duchovní autority s tím nesouhlasí, tak to musíme z té listiny vyškrknout. Is that right? In other words, our idea of happiness may not be approved by spiritual authorities. To znamená, že ne všechny nápady, které máme na té listině štěstí, budou schváleny duchovními autoritami. And that may be possible because our discrimination or our ideas of what will make us happy and be Krishna conscious at the same time may not be mature. A to je možné, protože naše schopnost rozlišovat mezi tím, co mě udělá šťastným a co mě udělá vědomým si Krishny, tak není dokonalá ta schopnost. Even if we have good intentions. I když máme dobrý záměr s tím. We may have very nice intentions, but we should consult to make sure that our intentions, our ideas are actually favorable. Můžeme to myslet dobře, ale musíme si potvrdit, že ty naše nápady jsou opravdu dobré. For example, I may put on my happy list, I'd like to go to Hawaii and preach to the hula dancers there. Můžeme mít například na té listině nápad, pojedu na Havaj a budu tam kázat těm tanečnicím. Sounds like a good idea. To vypadá jako dobrý nápad, ne? Doesn't it? It'll make me happy. To mě udělá šťastným. But then I have to consult with higher authorities and they may say, well, I don't think going to Hawaii preaching to the hula dancers for you is such a good program. Ale když to představíme naší duchovní autoritě, tak on může říct, no já nemyslím, že zrovna jet pro tebe na Havaj a kázat tam těm tanečnicím je dobré. So see if you can come up with some other things that'll make you happy. Tak see if you can come up with some other things that'll make you happy. Podívejme se raději na další věci, jestli ty tě neudělají šťastným. Okay, did we cover that point? Dobrá, right. Obsáhli jsme ten bod. All right. Now we're continuing. Takže teďkom pokračujeme. Okay, next item we're going to discuss is raising our lows. Takže další bod, který budeme diskutovat, je vyzvednutí našich slabin. This means that there are certain areas for each one of us where we're vulnerable. To znamená, že pro každého z nás existuje určitá oblast, ve které nejsme jako... We have weaknesses. Máme určité slabosti. And we have to be careful about our weaknesses. Takže musíme být opatrní na naše slabosti. For example, let's say someone, before coming to Krishna consciousness, he was very heavily into taking drugs. Takže například někdo předtím, než přišel do vědomí Krishny, tak byl velice navyklý na drogy. Most likely, now that he's given it up, but he may be vulnerable to that attachment again. Takže v současném době on se to sice mohl vzdát, ale pořád je tam ten potenciál, že se má někdy k tomu možnost vrátit. More so than a person who never took drugs. More so than a person who never took drugs. Je to daleko pravděpodobnější než u osoby, která nikdy drogy nebrala. So the person, he knows, oh, I'm vulnerable towards this vice, this thing, it's not good for me. Therefore I have to be protective and careful not to allow myself in a situation where I could become again attracted to that vice. Takže on o tom ví, já mám určitý sklon brát ty drogy, tak proto se musí ochránit před tím a nedávat se do situací, které mu můžou zvýšit tu pravděpodobnost, že se zpátky k tomu vrátí. And for different people it's different. A pro různé osoby je to různé. Someone may be very vulnerable towards the opposite sex. Někdo může mít sklon k opačnému pohlaví. Most people are in that situation. Většina lidí je v takové situaci. So everyone has to be careful about that. Takže bychom si měli dávat pozor na tohle. Or someone may have the tendency to become very angry. Nebo někdo má tendenci se rozhněvat.
Well, any of these items, whether it's drugs or the attraction to the opposite sex or the tendency to become angry, if I'm not careful, those things can horribly affect my spiritual advancement. Takže ať už je to ta náklonnost k drogám, k opačnému pohlaví nebo rozhněvat se, tak musím si dávat pozor, protože tyto věci můžou poškodit mé vědomí Krišny. Do you see my point? Chápete tento bod? So I'm suggesting make sure that in these areas you keep them you have a certain safety level. Takže musíte zajistit, že v těchto oblastech se musíte pohybovat v takové bezpečné rovině. And you don't let things go below that level. A nedovolte, aby věci poklesly pod tu úroveň bezpečnostní. Because if any one of these happens where they're very dangerous areas, then all the positive things I've done can be seriously affected and even destroyed. Protože když polevíme a sklouzneme z té bezpečnostní úrovně, tak tyto věci nás můžou velice poškodit. For example, let's say a boxer. So he's boxing, but in the course of the fight, he got one hit on his rib and his rib is split now. Tak například boxer, on má zápas, boxuje a během toho zápasu on dostal úder tady do pravé části a něco se mu tam zlomilo teďka. Žebro se mu zlomilo. So he wants to keep fighting. Tak on chce pokračovat v tom zápase. But now he knows he's got a cracked rib, so he has to keep one arm right there, protecting it all the time. Tak on má zlomené žebro a proto po zbytek zápasu si musí ho ochraňovat levým loktem. And that may limit a little bit his ability to go on the offensive, but if he's hit one time on the rib, the whole fight is over. Tak toho trošku omezuje v tom pohybu proti tomu útočníkovi, ale na druhou stranu, kdyby dostal zase ještě jeden úder, tak to ukončí celý jeho zápas. So he's protecting here. Tak on se takhle chrání. It's a little bit of a handicap, you could say, for his other work, but otherwise he can't fight at all. Tak je to trošku omezené, ale na druhou stranu on by jinak nemohl bojovat už dál vůbec. Similarly, if we know we have a weakness, an area where we're weak, make sure we cover that, protect it. Takže když víme o našich slabinách, tak měli bychom chránit takové oblasti. Or let's say you have a tendency to become discouraged. Nebo máme například sklon odrazení od něčeho. So, seriously discouraged, be careful about that. Být vážně jako odrazení od něčeho udělat, tak buďme na to velice opatrní. And I would say that it's more important to take care of raising your lows than raising your highs. A já bych řekl, že je daleko důležitější vyzvedávat ty slabiny, než vyzvedávat ty vysoké cíle naše. You may be very enjoying and expert at something and progressing very nicely, but if you don't take care of your lows, then everything can be destroyed. Můžeš být velice nadšený a snažit se jít pořád dopředu, vyzvedávat své schopnosti, ale když máš nějaké slabiny tak, a nejsou chráněny, tak může všechno být velice rychle zničeno. And unfortunately we've seen this has happened even to some of the leaders. A my můžeme vidět, to se děje dokonce i některým našim vůdcům. They're extremely talented, extremely successful in many, many ways, but there was perhaps one area or two areas that they were weak and they didn't take care of it, and then it ultimately interfered with their progress. Takže velice talentovaní, velice úspěšní v mnoha oblastech, ale byly tam určité slabiny, na které oni nedali pozor a to zastavilo úplně jejich pokrok. For example, Pete Rose, evidently Pete Rose he was a famous baseball player, athlete in America, but he gambled.
Takže například jeden baseballový hráč, nejslavnější v Americe, tak on byl velice úspěšný, ale zároveň hazardoval. So he gambled? Yes. What's the word? Hazard. Okay. So his baseball playing was so good that he was put in the Hall of Fame, but because he gambled, they took him out. Tak on byl velice slavný v baseballu, ale jelikož hazardoval, tak ho vykopli, vyřadili. And there are many examples. So, do you understand my point? Taky mnoho dalších příkladů. Chápete tento bod? We need to know where we're weak. Potřebujeme prostě vědět, v čem jsme slabí. And protect. A ochránit to. Just like, which is more important? If you're going on a long trip in your automobile. Tak co je důležitější, když se vydáte na dlouhou cestu autem? You can polish the car very nicely. Tak můžete auto vyleštit velice hezky. You can take several hours polishing the car, make sure it's really, shining. Můžete to leštit několik hodin a zajistit, že to auto bude skutečně zářivé. Or maybe or the other thing is you can check the oil. A nebo druhá věc je raději si vyzkoušet olej, jaká je hladina oleje. So you polish it and you go driving, but you didn't check the oil, so halfway through your oil runs out, the engine's destroyed, your trip is finished. Takže i když jsi to naleštil, ale neskontroloval si olej, tak se můžeš vydat na tu cestu a po nějaké době ten olej ti dojde a celá cesta bude zničená, musíš se zastavit. Should have checked the oil first. Takže první věc bys měl ověřit ten olej. Make sure the oil's okay. A zajistit, že je to v pořádku. Then polish the car. A potom lešti auto. Maybe you can do both. Možná, že můžeš udělat obojí. But one has to be done. Ale jedno z toho musí být uděláno. So maybe if your lows are okay, you're in a safe zone, then okay, go ahead and expand on the things that you do very well. Tak když jsou tvoje slabiny v bezpečí, v té bezpečné zóně, tak potom expanduj svoje cíle a svoje činnosti. Understand my point? Chápete to? Does it make sense? Je to smysl? Dává to smysl? Can you see how to apply this to your lives? Můžete vidět, jak to aplikovat ve svém životě? Can anyone relate this to their personal life? Může se s tím někdo osobně vztahovat tady k tomu bodu? Yeah. So what area? Okay, since you said yes. Říká, what area would you protect your lows? Že v jaké oblasti ty se snažíš ochraňovat své slabiny? Don't be embarrassed. A nestyď se. Okay. Nerozhněvat se. So that's very kind. He's being honest with us. Tak so he's aware that he may have a tendency to become angry, so he has to be very careful. Tak on si je vědom toho, že má tu tendenci se rozhněvat, tak je na to opatrný. How to become careful? A jak být opatrný? Don't overwork. Nepřepracuj se. Don't work too hard. Nepracuj příliš tvrdě. Don't sleep too little. Nespí příliš málo. Right? Things like that, because when we sleep too little, then we may have a tendency to not think so clearly, we may become angry very easily. Protože když spíme málo, tak máme tu tendenci být rozrušení a rozhněvat se hnedka. Right? Je to pravda? Yeah, it's a tendency. So if we know we have that tendency, we have to be careful. Or sometimes if a person who has a tendency to become angry, if he doesn't get his meals, watch out. A nebo někdy, když osoba, která má tendenci se rozhněvat, tak když zanedbá svoje jídlo, tak potom se podívejte, co se s ním stane. I have one friend, he comes in and if he starts speaking very harshly, I said, have you taken prasadam yet? Já mám jednoho přítele a když on začne mluvit velice hněvivě a ostře, tak já se ho okamžitě ptám, měl jsi dost prasádam? He says, no, what does it? No, I haven't, but it doesn't matter. A říká, ne, na tom ale vůbec nezáleží. It has nothing to do with prasadam. To nemá nic společného s prasádam. Okay, but just take some prasadam and then we'll talk. Okay, jenom tady si jen trošku prasádam a pak si o tom promluvíme. He takes some prasadam and then everything's all right. A když on přijme prasádam, tak pak je všechno v pořádku. So we have to know what things can bring us to anger. Takže musíme vědět, které věci nás přivádí k hněvu. I know myself, I don't generally become angry, but I can become
shall we say, a little critical of others. Já znám sebe, já nemám moc tendenci se rozněvat, ale spíš kritizovat ostatní. Být kritický k ostatním. Takhle. So if I find that after, say I find one person, I say, why are you making so many mistakes and this and that, you're doing this wrong. And then another person comes in and I said, boy, you're all making mistakes. Why can't any? And after the third person, if I do that with 3 people, then I have to stop. Takže mi se stává, když přijde jeden a já okamžitě začínám říkat, proč děláš takovéhle chyby a měl bys to dělat takhle, pak přijde druhý, no a ty taky, proč to děláte oba takhle špatně a pak přijde třetí a já vidím, že okamžitě musím s tím přestat už. Then after 3 people I stop automatically, wait a minute, maybe it's me, maybe I'm disturbed. Takže po 3 osobách, když se mi tohle děje, tak vím, jako musím přestat, možná já jsem ten, kdo je rozrušený. So I'll take some time and I'll do some reading. Takže si udělám čas a čtu. Put a sign on the door, I'm studying now. A dám si cedulku na dveře, teď studuji. And I study and I'm a little more peaceful. Tak trošku studuji a pak jsem v klidu. So, I have to be careful that I may become critical of others. And if I start seeing that is happening, then take a little time, relax, do some reading, chanting. Takže já vím, já mám tendenci být kritický k ostatním a když se mi to děje, tak okamžitě vím, mám přestát a udělat si čas trošku na čtení. Anyone else have a low they'd like to share? Někdo jiný má nějakou slabost, se kterou by se chtěl podělit? Yes. Trpělivost. Become impatient, with others or with everything. Být netrpělivý na někoho nebo na všechno. Lack of patience. Nedostatek trpělivosti. So how will you protect that? A jak to ochraňuješ? What can you do to protect so that you don't become impatient? Co děláš pro to, abys nebyl netrpělivý? That's good. Yes. Tak já mám yes. Že to beru prostě víc jednodušeji. Sometimes we may give ourselves a very difficult timeline, a goal to reach very quickly. Někdy máme před sebou určitou časovou hranici a musíme věci udělat do té doby velice rychle. I have to complete this in 3 days. Tohle musím udělat za 3 dny. And someone says, well, what happens if you don't? A někdo řekne, a co se stane, když to neuděláš? It's unthinkable. No o tom se nedá ani mluvit. No, you should think about it. Ne, měl bys o tom uvažovat, co se stane. That's the thing. Think about what happens if you don't. Mysli na to, co se stane, když to za ty 3 dny nestihneš. Because if you say it's unthinkable, then there's a chance it may not succeed and then you're going to be very upset. Protože když ty říkáš, že to je úplně, o tom se ani nedá mluvit, tak přesto je tady pravděpodobnost, že ty to nestihneš a potom... So better for in this situation say I'll try to complete it by this time, but if not, then my first choice is if I can complete it by this time. If not, then by that time. And if not, then by that time. And that way you're learning patience. You're protecting yourself against being impatient. V těchto případech musíš mít vždycky navrženo, že i když to nestihnu za tu dobu, tak stihnu to do dalšího termínu a i když ne potom, tak pak mám ještě další termín. Takže tímto způsobem ochráníš to, že jsi netrpělivý. That's good. Yeah, so we should recognize our lows, our areas where we're weak and make precautions so that it doesn't get into the danger zone. I call it a danger zone. When the red light goes off, there should be some signs that signals the red light is going off. Měli bychom rozpoznat naše slabiny a vždycky je udržovat v té bezpečnostní zóně a potom vědět, když už to překračuje do té nebezpečné zóny, tak by měl být nějaký signál, třeba se rozsvítí nějaké červené světlo. For example, if it's anger, it means when I take off my coat. Takže ten signál může být, když se třeba hněvám, takže si sundávám vždycky. That's the red light. I just took off my coat. A mám vidět, toto je signál a okamžitě mám přestat. Or patience, when I say that, it's unthinkable that we won't complete it. That's a red light.
A nebo red light. u té trpělivosti, když já říkám prostě, to je bez diskuzí, já to musím stihnout, tak okamžitě jenom ten výrok tak je signálem, protože máme... Or like me, after 3 people, I'm finding fault. Can't anyone do anything right around here? After 3 people, I have to, it's a red light. Cool down. Nebo u mě to jsou ty 3 osoby, u kterých já se hněvám a není tady někdo, kdo věci dělá správně? Tak já vím, když jsou 3, tak to je signál. Or someone else, it might be, anyway, I think you get the idea. Já myslím, že jste pochopili, o co jde. So think about it. Takže přemýšlejte o tom. And figure this out for yourself. Make some plans. Udělejte nějaký plán, každý sám u sebe. Protect your devotional service. Ochraňte takto svoji oddanou službu. Figure out where you're weak. If you don't think about it, that's not a very wise thing to do. A zjistěte, v čem jste slabí, a když to neuděláte, tak to není moc moudré. Because if you don't think about it, if you don't plan ahead, suddenly you may find yourself in a situation which is very challenging to you, that you're not able to meet that challenge. A když se o to nepostaráte a neochráníte to, tak pak se rychle můžete dostat do situace, která bude pro vás příliš velkou výzvou a vy to nezvládnete. For example, I know one devotee. He used to like to go on book distribution late at night to the bars. Já znám jednoho oddaného, který měl ve zvyku chodit rozdávat knížky v noci do baru. And also the bars where he used to go. A on měl taky své bary, do kterých chodíval. He had good intentions. On měl dobrý záměr. And he had a few good results. A měl taky docela dobré výsledky několik. But I advised him, I wouldn't do this. A já jsem mu radil, já bych to nedělal. Not good for you. To pro tebe není dobré. He said, why not? A on říkal, proč ne? I said, because you used to go to those bars, you know these people, you used to drink, it's late at night. It's not a good environment for you to be in. You have a weakness for that. Protože to byly bary, do kterých on předtím chodíval, a on mu říká, Maharaj mu říká, no já myslím, že to není dobré, protože ty to znáš, to prostředí, jsou tam tvoji přátelé a pil jsi tam, takže není to dobré. He said, yes, but these people, they need Krishna consciousness. A on říká, ale já teďka, ti lidi budou vědomí si Krishny. Yes, but so do you. A on říká, no ale co s tebou bude? And if you lose your Krishna consciousness, then how will you be able to help anyone? Když ty ztratíš vědomí Krishny, tak jak budeš schopen pomoci ostatním? Okay, so you see my point. Tak pochopili jste to? Any questions about this? Má někdo otázku k tomu? Yes. A co slabost připoutanosti? Yes. Attachment to some particular thing or children. Máte na mysli něco konkrétního? A ona říká děti. Yes. So if that's a weakness, if that's an area we're so attached to our children all the time that it may even interfere with our Krishna consciousness, then we have to consider that. Ano, i když máme takovou slabost, že jsme připoutáni příliš k dětem a narušuje to naše vědomí Krishny, tak bychom se tím měli zabývat. Yes. Just like some attachment is natural and is desirable, but over-attachment is undesirable. Tak nějaká připoutanost, tak to je žádoucí, ale přílišná připoutanost, tak to není dobré. So make some plan so that it doesn't become excessive to the point where it interferes with your main priority in spiritual life. Takže osoba se musí naučit vidět, kde už to přesahuje a zasahuje to vlastně, narušuje to náš duchovní život. So you have to. You can think of some ways. Uvažovala jste o nějakých způsobech? How you can still perform your duty as a mother, but at the same time not still perform your duty as a devotee. Jak zároveň vykonávat tu povinnost jako matka a zároveň jako I can think of one. Já mám takový návrh. Sometimes parents, they say, I can't come to Mangalarti because my child is sleeping at that time. Někdy rodiče říkají, já nemůžu chodit na Mangala Arati, protože moje dítě v té době spí.
So the problem is that without Mangalarti, the mother will become weak, father will become weak spiritually. Problém je, že bez Mangala Arati matka i otec budou slabí. But because of attachment to the child, I want to stay with the child. Ale díky připoutanosti k dítěti, tak on říká, já chci zůstat s tím dítětem. So one solution, one suggestion might be, well, get the child up and bring the child to Mangalarti. Tak jeden návrh je, tak probuď to dítě a vem ho sebou na Mangala. That way it solves both problems. A to vyřeší oba problémy. My attachment to my child is not going to be a hindrance now, it'll be helpful. Moje připoutanost k tomu dítěti teďkom nebude překážkou, ale bude nápomocné. In other words, being attached to my child, if I am attached to my child and my child is a pure devotee, then that attachment is actually very good. Být připoutaný ke svému dítěti a když to dítě bude čistým oddaným, tak ta má připoutanost je dobrá. Because attachment, just like what's the story about Sunita and her son was Dhruva. So Dhruva was attached to his mother. Tak jako je známý příběh Sunita, matka Dhruvy Maharáže, takže Dhruva, on byl připoutaný ke své matce. But it so happened that she was also a devotee. So when he thought of her, what about my mother? But he looked over and she was also on another Vaikuntha airplane going back to Godhead. Ale naštěstí ona byla oddanou, takže když on se vracel zpátky k Bohu, tak on říkal, ale co bude s mojí matkou? A naštěstí viděl, jak ona letí na druhém vajkunském letadle taky. So if you're going to be attached to children, then make sure you're attached to them being pure devotees. Takže když jste připoutaný k dětem, tak zajistěte, aby z nich byli čistí oddaní. Then that attachment will not be detrimental to you. A taková připoutanost nebude překážkou. In other words, make it spiritual. To znamená, udělejte to duchovní. There's nothing particularly wrong with being attached to children if we're attached to them in a Krishna conscious state. Není nic špatného být připoutaný k dětem, když to děláme na úrovni vědomí Krishny. If I'm attached to them and they're not Krishna conscious, then that can have some detrimental effects. Když však jsem k ním připoutaný a oni nejsou vědomé si Krishny, tak to mě brzdí taky. So if that were the case, then it's based on bodily misidentification. V tomto případě je to založeno na tělesném nepochopení. So you should read scriptures a lot. Tak měla byste číst hodně knihy. Because the scriptures, Bhagavad Gita and all these scriptures, they keep telling us we're not the body, these children are not really ours, they're not really related, it's only a temporary situation. Protože písma nám neustále připomínají, my nejsme toto tělo, děti nejsou ve skutečnosti naše, ten vztah je dočasný. You know the story, there's a nice story in the Bhagavatam. Jeden pěkný příběh v Bhagavatamu. There was a king and he was a very successful king, very pious king, but he had one problem, he had no children. Byl jeden velice úspěšný, zbožný král, ale měl jediný problém, neměl žádné děti. So he thought, I need to have he already had a wife or several wives, but he couldn't have any children. On dokonce měl několik manželek, ale nemohl splodit dítě. So he kept marrying more and more wives to have a child. Tak on neustále přibíral nové a nové manželky, ale pořád still no child. Žádné dítě ještě. He was so depressed. On byl z toho tak zklamaný. So one day Angira Muni came. Tak jednoho dne přišel Angira Muni. Sage, and he begged, my dear sage, please give me benediction, give me a child, I want a son. Ten král se k němu modlil, o drahý světče, prosím tě, dej mi požehnání, abych mohl mít alespoň jednoho syna. So the sage said, all right, I'll give you the benediction, but one thing about this son, his name will be Harsha Shoka. Ten Angira Muni mu říká, dobrá, já ti dávám požehnání, budeš mít syna, ale jeho jméno bude Harsha Shoka. Because he'll bring you happiness, but he'll also bring you distress. He'll bring you lamentation. To znamená, že na jednu stranu on ti přinese štěstí, ale i taky zároveň utrpení. So the king said, that's all right. He's a son. I don't care. A král říká, dobrá, to je v pořádku, hlavně, že to bude syn. So after some time, one of his queens became pregnant. She had this son. Po nějaké době jedna z těch královen otěhotněla a porodila syna. Harsha Shoka. Harsha Shoka. And the father
the king and that queen, they were so happy with the child. Král s královnou byli velice šťastní, že mají takového syna. And the king, he didn't care about any of the other queens anymore. A král se přestal starat o všechny ostatní královny. So the other queens, they didn't appreciate this. A ty ostatní, jim se to moc nelíbilo. They said it's because of this little Harsha-shoka. A říkali, to je kvůli tomu synovi, tomu Harsha-shokovi. So they decided to give poison to Harsha-shoka. Tak se rozhodli ho otrávit. So Harsha-shoka got poisoned. Takže on pozřel jed. And then the father and the queen and the king were overwhelmed with grief. They were crawling on the ground, crying, screaming. Takže v tom okamžiku král s královnou začali nesmírně naříkat, plakat a padli na zem. And then just at that time, Angira Muni came again. This time he brought Narad Muni with him. A přesně v tom okamžiku přichází zpátky Angira Muni a tentokrát sebou přivádí Narad Muniho. And the sage said, "What's wrong, king?" A světec se ptá, co se děje, králi? King couldn't even speak. Král nemohl ani mluvit. Someone had to explain, his son died. Někdo mu musel vysvětlit tomu světci, že jeho syn zemřel. So Narad Muni said, "Oh, Harsha-shoka, why are you causing your father so much grief?" A Narada Muni říká, Harsha-shoko, proč způsobuješ svému otci takový zármutek? He was already dead. On byl už mrtvý, ale. But by Narad's mystic power, he brought him back. He brought the soul back. Ale mystickou silou Narady Muniho on přitáhnul tu duši zpátky. So now the little Harsha-shoka body began speaking. Takže teďkom to tělo Harsha-shoky začalo mluvit. He said, "Which father and mother are you referring to?" A on říká, a kterého otce a matku myslíš? I've had millions of lives, and in every life I had a father and mother. Which one are you talking about? Já jsem měl miliony životů a v každém jsem měl otce a matku, tak kterého teďko myslíš? And that little soul, the jiva soul in the Harsha-shoka body, began to explain all the philosophy, the Vedanta philosophy. A najednou ta malá duše v těle Harsha-shoky začala vysvětlovat celou Bhagavata filozofii. And the king and the queen are listening, and so they got transcendental knowledge from the jiva who was their son. Takže král s královnou začali poslouchat a tak to získali transcendentální poznání od svého syna. And they realized, yes, what is this father mother business? We're not these bodies. A uvědomili si, co to znamená být otec, matka. V skutečnosti já s tím nemám nic společného. If I'm not this body, how can I be father or mother? Já nejsem toto tělo, takže jak můžu být otcem nebo matkou? It's just an illusion. So we need to study Vedanta philosophy. To je jenom iluze a my proto potřebujeme studovat vedanskou filozofii. Then we won't have this misidentification with the body. A potom nebudeme mít to špatné stotožňování s tělem. So because of your concern for this weakness, but that encourages you to study philosophy and to be very philosophical. That will protect you. Takže ty jsi vědomá si této slabosti a to vám vlastně umožňuje více se zabývat čtením písem a být více filozofický. Okay, any more questions on this? Nějaká další otázka? Yes. How to maintain purity between husband and wife? Make sure Krishna is in the middle. Tak zajistí, aby Krishna byl vždycky ve středu. Krishna is pure. Krishna je čistý. Don't do anything without Krishna in the middle. Nedělej nic bez toho, aniž by byl Krishna ve středu. If Krishna is in the center of the relationship, then it will be pure. Když Krishna je v centru našich vztahů, tak to bude čisté. You've given us a hint that that's perhaps an area of weakness or concern. Takže tím naznačuješ, že tam existuje určitá oblast slabosti. So now you have to make efforts to be careful to make sure that your relationships with your wife always have Krishna in the center. Takže teď bys měl vynaložit úsilí a zajistit, aby v tom vztahu s manželkou byl Krishna vždycky v centru. For example, sometimes we become maybe a little disturbed by our wife. Někdy se stane, že jsme trošku rozrušení z manželky. And we start telling her some of the things that disturb us. A začínáme jí říkat věci, které taky rozrušují nás. But we have to remember, keep Krishna in this conversation. Ale musíme
pamatovat na to, že v tom rozhovoru musíme udržet Krishnu. Maybe it disturbs me, but that's not the most important thing. Does it disturb Krishna? Možná to rozrušuje mě, ale to zase není tak důležité, ale otázka je, rozrušuje to Krishnu? If I bring Krishna into that discussion, it will elevate, it will purify that discussion. Když uvedu Krishnu do toho rozhovoru, tak on pozvedne celý rozhovor. For example, I may say, you know, the way you keep the house, it disturbs me, it makes me upset. Například můžu říct, způsob, jakým se staráš o dům, tak to mě rozčiluje. And you know, then I go on telling her more things. A chodím a začnu říkat víc věcí ještě. But if I put Krishna in between the relationship, I could say, you know, because our house belongs to Krishna. Ale když tam uvedu Krishnu do toho rozhovoru, tak řeknu, no víš, tento dům ve skutečnosti patří Krishnovi. We're servants of Krishna. A my jsme jeho služebníci. You know, Bhaktivinoda Thakur says, Manasa deha geha jokichumor arpilu tua pade nandakish. He says, my mind, my home, my body, everything I offer to you, Krishna. Víš, Bhaktivinoda Thakur říká, moje tělo, mysl, můj domov, já to obětuju teďkom tobě, Krishna. And Krishna is the proprietor of our home. A Krishna je skutečným vlastníkem našeho domova. Right? Je to pravda? She'll say yes. Měla by říct ona ano? So because Krishna is the proprietor and we're the servants, it's very important that we keep Krishna's home and his palace very nice and clean. Tak víš, když Krishna je vlastníkem a my jsme jenom jeho služebníci, tak by ten dům měl být velice čistý a upravený. Shri Vigraha Radhana Nitanana Shingaratan Mandira Marjanado. This is Krishna's temple and it should be very clean. The spiritual master teaches disciples how to keep the temple very clean. Toto je Krishnův chrám a měl by být velice čistý. Duchovní mistr učí své žáky, jak neustále čistit chrám. So we need to always remember to keep the temple clean for Krishna. Tak vždycky bychom měli dbát na to, abychom udržovali chrám čistý pro Krishnu. So maybe we can improve in this area. Takže takto můžeme to zlepšit v této oblasti, ten rozhovor. Now, the same point got made to the wife, but one was, this is disturbing me and you're a nonsense, and the other is, you know, putting Krishna in the center and making it all related to Krishna. It changed the whole effect, didn't it? Takže tady stejný bod můžeme vidět, jak je podán. V jednom případě ta osoba, ten manžel křičí a říká, mi to rozčiluje, jak se tady o to staráš, jak uklízíš. A v druhém případě on říká, měli bychom to dělat jako službu Krishnovi, aby to bylo všechno čisté, takže ten efekt bude jiný, že jo? Do you agree? It changed the effect? Že to efekt bude jiný? By remembering Krishna, bringing Krishna into the center, remembering that we're both serving Krishna, she's my other half. If I harm her, I'm harming the other half of me. Tím, že vlastně jsme neustále vědomi, že Krishna je ve středu a zároveň manželka je naší lepší polovičkou, takže když ublíží mi, tak to je stejné, jako bych ublížil sobě. So, try to remember that whenever you have some grievance with your wife, take a little time, think about it, and see how to Krishnaize that grievance, perhaps. Takže kdykoliv dojde k nějakým neshodám s manželkou, tak vždycky myslí na to, jakým způsobem Krishna ve skutečnosti je v tom zapojen. And if your wife has a grievance with you, which she may have sometimes, když naopak zase manželka má nějakou neshodu s tebou, což se taky někdy děje, then you should have Bhagavad Gita open, ready. When she starts telling you her grievances, you have Bhagavad Gita, second chapter open. Tak bys měl mít neustále v ruce otevřenou Bhagavad Gitu na 2. kapitole. He doesn't become disturbed by happiness or distress. A číst ty verše, že nemáš být rozrušený ani neštěstím, ani štěstím. He's equal in fame or infamy. Být vyrovnaný jak ve slávě, tak i v okamžiku, kdy nás někdo nadává. Because at this time, in your wife's eyes, you're very infamous.
Protože v tom okamžiku pro tu manželku jsi velice neslavný. So she's pointing out all your infamous activities. A ona poukazuje na všechny tvé neslavné činnosti. You have to be equipoised, not disturbed. Tak musíš být vyrovnaný a nerozrušit se tím. So you have Bhagavad Gita ready. That will keep Krishna in the relationship. Takže máš připravenou u sebe Bhagavad Gitu a to udrží Krishnu v tom vztahu. Don't take it personally. Neber to osobně. Any other points? Nějaké další body? Okay. Next topic will be eluding depression. Další téma je vyhýbání se depresí. You know what eluding means, huh? Avoiding. Avoiding. Ano, vyhýbání se depresí. Well, yes, avoiding depression. So, depression or discouragement is a symptom of the mode of ignorance. Takže deprese nebo být odrazen od něčeho, to je symptom kvality nevědomosti. We need to remember that. Musíme na to pamatovat. And ignorance is not good. A nevědomost není dobrá. There's goodness, and the opposite of goodness is ignorance. Existuje dobro a opakem dobrá je nevědomost. And ignorance means badness. A nevědomost znamená špatnost. Of course, passion is kind of mixed good and bad also. A vášeň to je smíšené dobro a zlo. But ignorance is bad. Ale nevědomost to je jenom špatné. Nothing good about ignorance. Není nic dobrého na nevědomosti. This may be a little shocking. To možná je trošku šokující. Don't you feel a little shocked? That I'm speaking so harshly against ignorance or against depression? Nepociťuje trošku šok, když takhle Well, mluvím? I'm speaking harshly against ignorance. Ostře proti depresi, já mluvím ostře proti nevědomosti. Ignorance is really bad. Nevědomost je skutečně špatná. Do you know what I mean? It's really bad. Chápete, co já tím myslím? Je to You fakt may say, špatné. it's not so bad. A my si myslíme, není to tak What's wrong with špatné. some ignorance? What's wrong with ignorance? Co je špatného na nevědomosti? Everything's wrong with ignorance. Všechno. Everything. It's completely bad. Všechno je to úplně špatné. What's good about ignorance? Co je dobrého na nevědomosti? Well, some people say ignorance is bliss. Někteří lidé říkají, nevědomost je blažená. Yeah, but that's for fools. Ale to je pro hlupáky. A fool says that. Hlupáci to říkají. Right? Isn't that the saying? Fool's paradise is ignorance is bliss in a fool's paradise. Nevědomost je blažeností pouze v ráji bláznů. That's like saying, what's wrong with being a fool? A někdo řekne, a co je na tom být špatného, být bláznem? Everything's wrong with being a fool. Všechno je špatné, když jsi blázen. Being a fool is bad. Být bláznem, to je špatné. And being in ignorance is bad. A být nevědomý je taky špatné. So this may be a shock because we quite like ignorance. To může být docela šok, protože my docela máme rádi nevědomost. So this may be a little bit, wow, why is he speaking so harshly against ignorance? A můžeme myslet, proč mluví tak ostře proti nevědomosti. I quite like ignorance. Já docela mám ji rád. No, Ne. we shouldn't like ignorance. Neměli bychom mít rádi nevědomost. It is the lowest mode and it has a terrible effect on our spiritual life. Je to nejnižší kvalita a má strašný dopad na náš duchovní život. So becoming depressed or becoming discouraged, this is very dangerous for our spiritual life. Že upadnout do deprese nebo být odrazený, to je velice nebezpečné pro náš duchovní život. Or, of course, sometimes we give this seminar and not everyone is devotees, so they're just concerned about depression in general, not in relationship to something Krishna conscious. Někdy tento seminář dávám a ne všichni v tom obecenstvu jsou oddanými, takže je tady takové všeobecné pochopení o depresi. But we can learn from a dog. Můžeme se ale učit od psa. Have you ever seen a dog who's had his foot run over? His foot got run over by a car.
A viděli jste někdy psa, kterému auto přejelo nohy? What does he do? Co dělá takový pes? He walks on 3 legs. Chodí jenom po 3 nohách. He doesn't just lay around, oh, my foot got run over. On neupadne na zem a nezačne lamentovat, teď jsem přišel o nohu. What a terrible thing. How am I going to eat? To je příšerné, jak teďka budu jíst? Who's going to bring me my meals? Kdo mi přinese jídlo? No, he just, okay, foot got run over. I'll walk on 3 legs. Ne, on řekne, OK, tak přišel jsem o nohu, tak mám ještě 3. There's no use being depressed or discouraged about something that's beyond our control. Není důvod být v depresi kvůli něčemu, co je mimo naši kontrolu. So we should consider that there's no value in being discouraged. Takže měli bychom mít na mysli, že nemá žádnou cenu být v depresi. It's just a waste of time. Je to jenom ztráta času. But we often like to relish feeling sorry for ourselves and being discouraged. Ale často vychutnáváme ty pocity lítosti sebe a jsme jako odrazení. We may even think that it's a sign of our advancement. Někdy dokonce myslíme, že to je známka našeho pokroku. But actually, there's no time for being discouraged in Krishna consciousness. Ale ve skutečnosti ve vědomí Krishny není čas na to být v depresi. If we find that there's something that's causing me depression or discouragement, then we should rectify it. Když najdeme něco, co způsobuje naši depresi, tak bychom to měli se snažit napravit. It's part of life that there will be disappointments. Patří to k životu, že přijdou určitá zklamání. Things are not always going to go the way we like them to go. Věci se nedějí vždycky podle našich představ. It's like sometimes people, when they find out they're going to die, they become very discouraged. Když například lidé zjistí, že za krátkou dobu mají zemřít, tak jsou velice odražení. Did you think you're going to not die? Did you think you were not going to die? Myslíte si, že vy nezemřete? Is it a surprise to you? Je to překvapení pro vás? Well, I knew I was going to die, but I didn't think it would be now. Jo, já jsem to věděl, ale nečekal jsem, že to přijde teď. Anyway, it's not in our control. What's the use in being discouraged about it? To mimo naší kontrolu, tak jak je užitek být z toho odražen? Mare Krishna Rake Krishna Marike. If Krishna wants to kill someone, no one can save him. And if Krishna wants to save someone, no one can kill him. Když Krishna chce někoho zabít, tak nikdo ho neochrání. A když Krishna chce někoho ochránit, tak nikdo ho nemůže zabít. One time Prabhupada was speaking in India and he was being interviewed by a reporter for a newspaper. Jednou v Indii nějaký novinář dělal rozhovor se Šrila Prabhupádou. And just at that moment there were air raid signals and the signs and everyone was supposed to turn off their lights and cover the windows because there was supposed to be a bombing by Pakistan. A přesně v tom momentu začaly sirény a každý měl zatáhnout okna, protože hrozilo bombardování Pakistánců. So the interviewer said, now this is the reality, the war, the bombs. A ten novinář začal křičet, tak teďka to je realita, bombování, ty bomby a válka. How will all this spiritual talk help us when the reality is the bombs? Jak nám pomůžou teďka tyto duchovní debaty, když tou realitou jsou ty bomby teď? Cruel reality. To je krutá realita. Prabhupada said, well, if the bomb comes, then I will see it that Krishna is coming in the form of a bomb to take me back to Godhead. A Prabhupada říká, když tady spadne bomba, tak já budu myslet na to, že Krishna teďkom přichází v podobě té bomby, aby mě vzal zpátky. So my suggestion is, first of all, address the discouragement about death. Takže můj návrh je, zabírejme se věcma, které nás That's the big discouragement, the big depression. Které pocházejí z té deprese ze smrti. If you can solve that one, then you're in good shape. Když vyřešíte tohle, tak je to v pořádku. And if you can't solve that one, then you're always going to be in anxiety. Because when death is going to come, you don't know. A když ale to nevyřešíte, tak pořád budete v úzkosti, protože nebudete vědět, kdy ta smrt přijde. Many people, they don't like to discuss death. Mnoho lidí nemá rádo mluvit o smrti. They say, oh, it's too morbid. I don't like to discuss it. Oni říkají, je to příliš morbidní a já to nemám rád. Makes me unhappy. To mě dělá nešťastným.
But no, we need to discuss. It makes them unhappy. They think it's morbid because they don't know what it is. Možná důvod, proč je to pro ně morbidní, je, že oni nevědí, co smrt je. If you found out that death was only going to sleep for a little while, would you be afraid of it? Když jenom zjistíte, že smrt je to jako stejné jít si jenom na chvilku lehnout, tak budete mít z toho strach? No. Ne. None of us are afraid to go to sleep. Even though sleep is like death. Nikdo nemá strach z toho, když jde spát a smrt je jako spánek. When we're asleep, when others see us lying there, they might think we're dead. Tak někdy, když vidí ostatní, jak někdo spí, tak oni si můžou myslet, že on je mrtvý. We look dead. Vypadáme jak mrtví. We act dead. Jednáme jako mrtví. Basically we are dead. Prakticky v podstatě jsme mrtví. For a little while. Ale na chvilku. Sleeping is a short death. Spánek, to je krátká smrt. And the bigger death is just sleeping a little bit longer. A větší smrt je spát trošku déle. That's all. To je všechno. That's all it is. For the soul there is neither birth nor death, nor having once been does he ever cease to be. He's unborn, undying in primeval. He's not slain when the body is slain. Duše je věčná, nikdy nezaniká, i když tělo zanikne, a je neměnná. Help him. You know that verse. Kdo zná ten verš? Duše není zabita, když tělo zabito. So first discouragement, big one, is death. Takže ten první odražení je ta smrt. But Bhagavad Gita says there's no death. Ale Bhagavad Gita říká, není žádná smrt. Nothing to be discouraged about. There is no death. Není důvod být z toho odražen, protože žádná smrt není. Hey, let's have a party. There's no death. Hej, tak tady máme velký party, není žádná smrt. I'm not going to die. Já nezemřu. Ever. Nikdy. I don't have to worry about it. Tak nemám se o co strachovat. I don't have to have life insurance. Nemusím mít své životní pojištění. I'm not going to die. Já prostě nezemřu. Death insurance. Some people say it's death insurance because někteří lidé říkají, že to je smrt jako pojištění na smrt. No, but the thing is, if I'm not going to die, then that's one big cause of my depression and discouragement is wiped out at the root. Takže když já nemám strach ze smrti, tak potom ten veškerý pocit deprese a strachu tak je úplně vykořeněn. So now let's discuss that topic. Tak pojďme diskutovat tohle téma. Am I going to die or not? Zemřu teda nebo ne? And we can discuss on the basis of the Vedic A literatures. můžeme to diskutovat na základě védských textů. Even if someone's thinking, I'll commit suicide. I'm so depressed, I'm going to commit suicide. I když někdo uvažuje, já jsem v takové depresi, že spáchám sebevraždu. It's almost like I'm going to destroy death even. Já chci dokonce zničit i smrt. But no, even if you commit suicide, you won't die, you'll live again. Ale i když spáchá sebevraždu, tak nezemřeš, budeš dále žít. Puts everything in proper perspective. Takže dívej se na to ze správného pohledu. So, if you analyze the things that the discouragement, it's the big one is death. Takže když začneš uvažovat věci, které tě odrazují, tak zjistíš, že tou velkou věcí je smrt. We're afraid of dying. Ten strach ze smrti. And we're depressed that I'm going to die. A my jsme v depresi z toho, že zemřem. So once you've taken care of that one, okay, I'm not going to die. There's nothing to be depressed about that. It's going to happen today, tomorrow, or in 10 years, 20 years. But it's going to happen. I don't know when. But when it happens, Krishna wants it to happen. Takže dobře, smrt teda přijde, ať to bude zítra, dneska, nebo za rok, za 20 let, ale není důvod být nešťastný, protože já nezemřu, že? So I'll go happily chanting Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Že budu takhle šťastně zpívat Hare Krishna. Any questions about that? Někdo má otázku k tomu? Somebody can say that I am not afraid about death, but I am afraid about the suffering which is caused by death.
and old age also. Okay, we'll deal with that second. Tak necháme to jako druhý bod. If you're not afraid of death, that's the first one. Okay, we took care of that. První věc je, že jsme vylečili, že ta osoba nemá strach ze smrti. Now we'll worry about the suffering part next. Další bod je ta část utrpení. Somebody can say that the cause of depression is that I don't have satisfied my material desires. But if you're not going to die, you've got plenty of time to satisfy them. Ale když nezemřeš, tak máš spoustu času na naplnění těch svých materiálních What's the problem? You've got eternity to satisfy them. My máme na to celou věčnost, aby jsme je uspokojili. What's the rush? Co je za don't worry about it. You got plenty of time. Máš spoustu času. Můžeš jich mít spoustu. Why be depressed? Tak proč být v depresi? You got plenty of time. What will happen with consciousness when we are dying because you compared the death like a dream? So what will happen with consciousness? A death to sleep, going to sleep. Yes. I mean, while we're in that, before we wake up in the next body? Předtím, než se probudíme v tom dalším těle. You mean like that? Tohle máš na mysli, že? The period between we wake up and the night, generally unconscious. Takže ta perioda mezi dalším zrozením, tak je to všeobecně jako nevědomí, bezvědomí. Stav bezvědomí. Like for example, the Bhagavatam describes that the soul, when he's put in the human body, he's put into the male semina. V Bhagavatamu je vysvětleno, že předtím, než duše vstoupí do dalšího těla, tak veme útočiště v semenu muže. Then the male seed is injected to the womb and mixes with the egg of the female. To semeno se dostane do lůna matky a je smícháno s vajíčkem. And there's a soul there. He's in that, if you call that a body, he's in that thing. A jestliže se to teda dá nazvat tělem, tak ta duše už tam je. And for the first 7 months, he's not conscious. A během těch prvních 7 měsíců ona je v bezvědomí. He's not even conscious of what's going on. Není si vůbec vědomá toho, co se tam děje. At 7 months, the body is formed and he becomes conscious. A v 7. těle to tělo už je tak sformováno, že on začne být si vědom. So, 7 months unconscious if your next body is human. Takže 7 měsíců bezvědomí, pokud to příští tělo je lidské tělo. But if your body is like, say, a butterfly, ale jestliže to next další body tělo, starts off with a caterpillar. Jestliže to další tělo má být motýl, tak to začíná larvou. Že? So it'd be less. You wouldn't have to wait 7 months because, the incubation stages, tak to the embryonic stage is less. To bude kratší doba, protože to období embrya tam je kratší. So the opposite of depression is a state of mania. Mania. Elation. So does it belong also to ignorance, or to the state of depression? No depression. The ignorance. Yeah. Mania means one becomes very extremely happy about something. Manie to je například stav, kdy jsme extrémně šťastní z něčeho. How would you define mania? Jak to definujete? Nebo ano, yes. They're yes, because happiness and distress, they're two sides of the same coin. Štěstí a neštěstí, to jsou dvě strany stejné mince. Because if I become very happy about something, then for sure I'm going to become very distressed when I lose that thing. Protože když jsem z něčeho nesmírně šťastný, tak zajisté přijde okamžik, že budu strašně nešťastný v okamžiku, kdy o to přijdu. If someone says, look at this car, the greatest car, I love this car. Podívej se na tohle auto, ten nejlepší auto, kterém jsem mohl mít. I love it, I love it, I love it. Miluji ho, prostě ho miluji. It just got smashed. A jenom když se rozbije, když se nabourá, tak Pane Bože. Because attachment and then, yes. Become very happy, then I become very sad when it's lost. Takže byl jsem velice šťastný, ale v okamžiku, kdy jsem to ztratil, tak to je příčinou neštěstí. So someone might say, but you're suggesting that we never become very happy? Tak někdo ale může říct, tak vy teda navrhujete, že se nikdy nemůžeme stát šťastní? Same line, no variations?
stejná linie, žádná rozmanitost, without any emotions. bez jakýchkoliv emocí. Not exactly. Ne, není to přesně tak. But to some degree, yes. Ale do nějaké míry ano. In other words, there are emotions, but they're within some, within proper boundaries. Jinými slovy, jsou tady emoce, ale ve správných mezích. Materiálně. Now, spiritual emotions, they can go up as high as you want because they don't come down. Duchovní emoce, ty však mohou jít vysoko bez omezení, protože nejsou ničím omezený. So we can be happy, we can be joyous on the spiritual level and not be afraid that, oh, now I'm going to become depressed afterwards. My nemusíme mít strach, že teď jsme duchovně strašně šťastní a že se to změní zase v depresi. Ne, k tomu nedojde. It's a good question because sometimes devotees wonder, well, I'm chanting and I'm feeling such bliss, I'm afraid that afterwards I'm going to be depressed. To je dobrá otázka, protože někdy oddaní dostanou strach, že teď já zpívám, já jsem strašně šťastný, ale mám strach, že přijde znova deprese a úzkost. No, because that's spiritual. Ne, protože v tomto případě je to duchovní. Just go on feeling more and more bliss in chanting and don't worry about it. There won't be any depression. Jenom pokračuj a měj tyto pocity štěstí a radosti bez toho strachu, že přijde deprese. Stay high forever. Zůstaň nahoře provždy. Go on chanting Hare Krishna and getting higher and higher and higher. You'll never come down. Pokračuj, zpívej Hare Krishna a jdi čím dál výš, nikdy nepadneš dolů. But if you become very attached to the song, my favorite song. Ale jestliže se připoutáš k nějaké oblíbené písničce, I love this song. já ji miluji, tuhle You play it all the time. Pořád si to přehráváš. After a week, I hate that song. A po týdnu už to nenávidíš. Right? You play it all the time, you listen to it, oh, I love it. After a week, I hate it. Posloucháš to celý týden, jsi to přehrával a po týdnu já už to nemůžu, já už to nenávidím. Because material things, they have diminishing marginal returns. Protože materiální věci mají postupný snižující se účinek. But the song Hare Krishna, the more you love it, the more you chant it, it just keeps getting better and better and better. Když to zpívání Hare Krishna, tak to tě pořád nese výš a výš a výš. Okay. How are we doing for time? Time. Okay, thank you very much. Hare Krishna.